žádný hyby, ty vole, jako. Vlastíčko, máš tam videa? No, ty jsi... Počkej, stůj! Stůj chvíli! Teď natočíme, vole. Jak ti, vole, prostě možná, ne? Tak pojď. Budeš! Ty ho ještě si dal panáka předtím, ne? Čas, tady se napiješ! Jeď pomalu, vole! Máš kšandy! Ale mu zapad. To takový svině, ty vole. Jak se tomu tam teda evidentně? Mě taky se nechtělo moc. Hele, my musíme, čau! Jdu zadu! Tady! Neboj se ničeho! Hej! Vlákni to! Tak si couvně, rozeď to! Tak se souni! Ty vole, jak to bubla? Tak si couvni, hele, už si svědle. Tak tak mě uprdela, ty vole, nepřidala, ty vole. to svědle, jak to přijde, ty vole. Já jsem, že dva jsou kopru, nebo mě nebylo o čortě, ty vole. Proč se dělal teda?